Ahoj, dneska se společně podíváme pod víko krabice hry Gizmos, kterou v jejím originále vydalo vydavatelství Simon a pro český trh ji lokalizovalo vydavatelství Blackfire. Autorem hry je Phil Walker Handing. Hra je určená pro 2 až 4 hráče. Její doporučený věk je 14+. No a jedna partie by nám měla zabrat něco kolem 3/4 hodinky. V této hře se stanete vynálezci, kteří se budou snažit na vědecké výstavě zvítězit se svým vynálezem v rámci vědecké soutěže. No a abyste vytvořili onen nejlepší vynález, tak musíte stvořit kombinace různých karet, kde se budou jejich efekty řetězit, kombinovat a podobně. Tak, tím jsme se už dostali pod víko, kde na nás jako první věc čekají pravidla, která jsou kratoučká, dohromady máme 4 strany, takže určitě jednoduchá hra. Tak, další, co tu máme, tak je návod na složení zásobníku energií, kdy budeme mít takový velký kartonový zásobník, z kterého nám budou vypadávat různě barevné kuličky, které budou znázorňovat právě 4 druhy energií. No a tady právě máme návod na to, jak ho sestrojit. Tak, pak tady máme ještě jeden papír, na kterém je přehled funkcí. Takže nějaké vysvětlení jednotlivých piktogramů, obrázků. Tak, dál krabice vypadá taková docela prázdná, protože tady je právě prostor na následné umístění nějakého částečně rozloženého toho zásobníku na energie. Tak, my se tady nejdřív dostaneme ke 4 pytlíkům s kuličkama. Jedná se o plastové kuličky, kterých by dohromady mělo být 52. Tak, kdy ještě žluté kuličky znázorňují elektřinu. Červené kuličky znázorňují teplo. Černé kuličky nám budou zastupovat baterie. A modré představují atom, takže nějakou atomovou energii. Tak, další, co tu máme, tak jsou tu 2 balíčky karet, kterých by dohromady mělo být 112. Jedná se o samé karty vynálezů, které se dělí na 4 startovní vynálezy, takže to jsou věci, s kterými budete začínat. Takže všechny jsou stejné pro každého hráče. Jeden. Tak, pak tady máme 36 karet vynálezů 3. úrovně. Tak, můžeme podívat na nějaký grafiky. Tak, pak tady máme ještě nějaké vynálezy 2. úrovně. Na nich si můžeme ukázat, co všechno na takové kartě vynálezů vidíme. Tak, tady na vrchu je symbol druhu vynálezu. Tak, v druhém rohu je počet vítězných bodů, jakou hodnotu tenhle daný vynález, tahle daná karta bude mít na konci hry. A uprostřed mezi tím jsou
funkce vynálezu, takže co daný vynález bude tvořit. No a pak tady ve spodu vlastně máme barevně i tady graficky znázorněný, jaký druh energie musíte spotřebovat, abyste daný vynález mohli postavit. No a číslo je počet, nebo spíš cena toho vynálezu. To znamená, že abychom postavili tady tenhle ten nějaký ohřívač, tak potřebujeme zaplatit ze svého banku 3 černé kuličky baterií a pak ho budeme moct postavit. Tak tady zase budeme potřebovat 3 atomy. Tak, ještě si otevřeme druhou půlku karet, kde máme zbytek vynálezu druhé úrovně, no a pak vynálezy první úrovně. Tak. A ještě proběhneme zbytek druhé úrovně vynálezu. Tak, teď abychom se dostali ke zbytku, musíme vydělat insert, který je poměrně pevný, až nečekaně, takový masivní docela. Tak a tady už na nás čeká balíček různých kartonových dílů. Tak, tady máme 4 herní panely. Máme pro každého hráče jeden. Tak, kde právě podle druhu daných vynálezů budeme vynálezy umisťovat právě k některým částem tohohle z toho herního panelu. To znamená vždycky podle symbolu, který je v tom horním rohu, tak ten nám říká, ke které části panelu daný vynález patří. Tak s tím, že jeden panel je hnědej, ostatní jsou šedý. Hnědej panel je právě, aby byl nějak odlišený začínající hráč. Takže začínající hráč bude mít hnědý panel. Tak, mrkneme na další kartonový díly. Tady máme ukládací prstence energie, což jsou vlastně kolečka, která nám budou ležet na stole a budou bránit tomu, aby se nám kuličky rozutekly po celém stole nebo ještě lépe na podlahu a podobně. Tím, že ty prstence jsou fakt z masivního kartonu, tak, zkusíme se takhle na to mrknout. Jo, na to, že máme 4 vrstvy, tak už je to pořádná poctivá masa kartonu. Tak, a zbytek by už měly být jen žetony vítězných bodů a díly zásobníku energie. Nejdřív si vyloupáme vítězný body. Když žetony máme ve dvou hodnotách, máme jedničkové a pětkové. Tak a ještě se zkusíme vrhnout na ten zásobník.
Tak a dáme se do skládání. Tak, tím máme složenou spodní část, kterou pak budeme už ve složeném stavu schovávat do krabice. No a nahoru nám ještě přijde taková násypka. No a celá tahle sranda, neboli zásobník energií, je právě k tomu, aby nám tvořil nabídku kuliček energií. Tak, kdy podle toho, jak tady budeme odebírat, tak nám budou přiskakovat další a další. No a to už je všechno, co se nám v krabici hry Gizmos skrývá. Tak, ještě mrkneme na to, jak se všechno vměstná do krabice zpátky. No a já se s vámi tímto loučím. Hrajte spoustu her, mějte se fajn a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!